co tady kvičíš pořád? To by se vrátil hlas, tak kvičíš, jo? Jo. Myš, ty už se vrací hlas, tak mi tady vykládá něco zase. Co mi tady vykládáš, živě? Minu, dám heřmánek, fuj. Všimněte si, přivezla jsem si pro vás z mém skladu nový župánek. Asi se v něm uškořím, ale... No, tak děvčata, tak hned po ránu mě pobavila Iva. Iva, a to jsem zrovna nad ní přemýšlela, že je vlastně number one komentátorka, bych řekla. Že to je moje vlastně jako nejtopka moje, pro Ivu do Brna je moje topka. Míšo, sočiači, mata, sočiači. Sočiači, japonsky jsem tam, prosím vás, jo, sočiači. Tak, ráno jsem, teď jsem zjistila, že nějaký ketony mám, ale je to bída. A normálně jsem jako přemýšlela nad tím svým břichem, protože to je prostě nepředstavitelný. Nic jiného mě nevadí, já jsem tady jako v pohodě, ale prostě to moje břicho je fakt absurdně jako tlustý, jo. Tak jsem si říkala, že už prostě jsem vyzkoušela, fakt já už nevím, co bych jako udělala, aby jako zmizelo, tak jsem si říkala, že si ho prostě nechám odsat. A taky dělám nějaký procedury, každý furt si něco nechává dělat, já furt jak trubka nic. Tak jsem si říkala, že jestli dala jsem mu ultimátum, jestli se mu nezmizí přes léto. No tak přes léto já zase úplně nepotřebuju, že aby mizel. Já potřebuji, aby na léto bylo zmizený. No to je jedno, prostě jsem mu dala ultimátum, že jestli se teda jako nespamatuje a něco ze sebou neudělá, takže ho prostě vyhodím z baráku. Normálně ho nechám odsát, nebude mě vysírat furt. Protože jinak všechno je v pořádku, nebo jako, že by to bylo v pořádku, to říct nemůžu, ale jako prostě pohoda, jo, nebudu zase si stresovat kvůli nějakému tomu, jo. Ale to břicho, to prostě není normální. A víte, na co jsem přišla? Že tam, kde máte, když třeba cvičíte nebo tak, tak tam, kde máte jako největší svaly, tak když přestanete, tak prostě tam je největší špek. Fakt, holky. Já jsem, jak se na to říká, už tisíckrát jsem měla vždycky úplně extrémně jako svalnatý břicho. No extrémně. No jako fakt tak skoro až jako, ježiš, co tady se mi za to volal tenhle make-up? Zbláznila jsem něco? Koukám to jako frkla. Jako fakt hustý, jo, svaly jsem měla vždycky. A jako najednou, místo toho, i tady na té ruce jsem měla vždycky větší sval. Nebo jako větší, no tak je to pravá ruka, že jo. Jako fakt bicák, já jsem vždycky vypadala jak chlap, jo. Když jsem tohle udělala, jsem vždycky dělala na Jošiku, takhle, kdo je tady chlap, jako. A teďko, přesně jako přes pravou ruku se do ničeho nevejdu, jak víte, a levá, ta je jako v pohodě, a to břicho prostě. Jak, takže jako pozor, necvičte, jo. Necvičte, nebo jste odsouzený cvičit celý život, to je hrůza. On ten Schwarzenegger, nebo že jo, tak na něm to je taky vidět. Prostě katastrofa. To myslím, že se slyším nějaký hluk. No, jako že jo, zase řežou všichni. Já nevím, na vesnici prostě jako, ha, to je jako nějaký heslo, jako, a, co to ráno, řezat, jdeme řezat. No, má jako hned řežou, já nevím, co řežou. Fůj, něco řežou. Hele, já tady koukám, tady mám zase nějaký takovýhle ty vzorky. Kdo ví, jestli to ještě není i dokonce od mámy, já jsem s těma vzorkama. Tak si říkám, že si k bazénu dám tady tyhle ty. A tohle jsou různý krémy. To bych jako měla vyzkoušet, já nevím, proč to furt syslím. Já si myslím, že budu cestovat, takže si to někam vemu. No nikam cestovat už asi nebudu. Tady máme dokonce Chanel jako make-up, jo, děvčata. Tak krémy vracím zpátky, jo, do zásobárny. A jinak od rána už jsem projížděla, děvčata, zase šatnu. Vytřídila jsem krásný černý rifle. Jsem si řekla, tak mám tady, mám do zvonu troje, tady mám tyhle troje, tady mám tyhle a zbytek půjde jako krém na ruce a tělové mléko. No to se nám taky k bazénu. A přemýšlela jsem, že asi přestanu s tím mytím hlavy, že si přestanu chodit mýt hlavu, protože už jsem zahájila jako letní sezónu a letní sprchu a bazén. A já když mám jako, jednak je mám umytý a mám je jako vyfoukaný, tak je mi líto je nosit v culíku a tak ho taky nosím v drdolu, což teda opravdu je velká změna. To je fakt jako, to jsem chytrá. To je krém.
A jednak, vidíte, tady mám třeba vzoriček od Shiseido rtěnky, jo, děvčata, no, a to je jako masakr z ní, helejte. Rudá královna, tady to nevím, co je, a Ruby Cooper, to bych řekla, že Ruby měď, to bychom měli vyzkoušet, že teď, když jsem na ty červený, no až půjdu do civilizace někam, no zase bych to neskoušela do civilizace a ne, to civilizace mě nevrátila zpátky, že jo, to je taky možné, no nevím. No a tady to jsou nějaký Q10 Antifallen Augen Pads, což Antifalten, jo, to je německy. Aha, já jsem si s tou dělala, když jenom nevidí. A ty se teda evidentně mají dávat pod oko na 20 minut, no. Tak ty bych se taky někdy mohla dát na 20 minut, no. Možná třeba tady u bazénu, že bych si je tam dala. No to je zase u bazénu, je tak prdu, ne? Je, hele, už mám papírek. No lidé, nějaký keťáky tam mám. No to jsem překvapila. Včera jsem ožižlávala suchou patku chleba. Já jsem holky, jako chleba, jako já normálně nemusím, ale když vím, že ho mám někde, protože to zase uklízím, když si to chci brát bazénu, tak jsem debil. No asi jo. Takový lehoučky, debílek, jako. Jenom debílek. No a jinak ještě takhle, co jsem nám to říkala. Takže jsem ráno řádila v té šatně. Musím říct, že jak jsem se včera radovala, že najednou Cindy, udělejte mi obleček, tak já se tam patlám prostě 4 trička, světlý džíny, toto, tak já se s tím patlám. I s těma šátkama dělám ten celý styling, tak to zase nechci šátky, ta zase chce šátky, nechce trička, tak prostě se na to vyseru, řekla jsem, že to nikdo to nechce, dobrý, utahám to na doma, pak to vyhodím, dám to prostě těm ženským do toho azylového domu. A rozhodla jsem se, že už nic takového kupovat nebudu, že si prostě budu kupovat fakt jenom jako pro sebe, nebudu vůbec vymýšlet takový, že někomu by se to líbilo, vyseru se na to. To chci vidět, jak dlouho to vydržím. No, uvidíme. Tohle už jsem si na sebe dala, ne? Nebo ne? Ježišmarja. Já se tady kecám a všechno zakecám, to je hrozně se mnou. Jo, takhle, jako si tady pustíme sedu na to. Jsem zjistila, že to je tady nějaký zablemcaný a vůbec jako nechápu od čeho. Právě by to chtělo dát někam jako zhruba do této úrovně. Abyste to jako viděli. Ještě musím otočit ty písmenka. Jak to tam je vidět? Jo, dobrý. Jo, takže sedu na to, abych vám něco kupovala, s něčím sam stylovala. Skončili jsme, jasná zpráva. To je tak hezký, to tričko s tím šátkem a tak, jo. Tak jasně, že ještě venku 40 stupňů, jak si ho tam nedáte. Ale večer, na večer, když je zima a máte ten šátek, on vás ohřeje, to úplně stačí. Jo, mantra, no. No jo, no, tak. Já nemůžu se takhle s tím vyfrcávat a to chci, a tam to chci a připravte mi něco jiného. A tohle se mi líbí, kurva, drát. Si to udělejte sami, na to mě nepotřebujete. Dojděte si do sekáče, najděte si to a je to v pohodě, že? Ne? Ráno dobré, přeji klid. Ano, děkujeme, si kouká. Jo, a včera teda jakože hlásili hrozný vichřice a takový, a tady dobrý, pohodička, ne? A najednou slyším v 9.55 nebo v 9.50, říkám, co to hučí? Uj, les, hučil les, no, hrozný. Jošík mi dokonce z domečku bazénovýho, z bazénový postele sundal střížku. Tam v tom vychru, tam se s tím modlil, říkám, nech to tam bejt, kurva, drady, tak co, tak to uletí, kam by to asi letělo, ti to jako neodletí to k sousedům, jak se to tady odkulí někam, no bože, no, tak to zase uklidíme. No, teď já mám systém tam samozřejmě, jak jsem koupila takovou tu kulatou, jako takový ten plastový koš je kulatý, takový skládací a to s těma papouchama a tak. Říkala jsem vám, že to mám k bazénu, že lehce do toho prostě jako nahážu, když bych potřeba rychle uklidit třeba polštáře a takový, že je do toho prostě lehce nahážu a odnesu je všechny najednou, že jo. Tak když jsem šla ven a zjistila jsem, že je ta vichřice, tak jsem prostě všechno naházela do té postýlky, aby to jako bylo pod tím, že jo, pod dešníkem. Jenom, že přišel Jošík vylez a zase došel k závěru, že to samozřejmě odnese vítr, tak to začal takhle tam tahat a já říkám, nahoře pod tou střížku, protože já jsem ten koš, jako on je skládací, že to je takový ten plast chrastivý, tak jsem to jako složila, strčila jsem to pod tu střížku, říkám, to je super ta střížka, všechno krásně, ne, říkám, to jenom takhle vytáhnete, ono to vyskočí, odevře se to, nahážete tam ty. Ne, prostě to zase nepochopí. Já říkám, tam je na to tata, tak to dej do toho a odnes to v tom. To zase nepochopil asi, protože se tam podíval, nepochopil, co to je, nic, že jo, tak to zase tam tahal.
Bože, jako někdy fakt na zabití někdy, jako jo, prostě taková, jako nějaká, já nevím, co to dřív nemýval, jestli to je nějaká jako stařecká urputnost, nebo, ale měl tu menopauzu, no. Nás popadal hafomeru nějak ze stromu. No, no, tak se seberte, oni tam nějaký už zůstali. To je ještě dobrý, když vám popadá jenom meruňky ze stromu. A mě, že vám neulítli celý stromy a podobně. No. Přitom, jaký to byl fakt jako vychr jako kráva. Já říkám, tyjo, to zase bude, ne v alech na blito, ale v lese zase popadáno. A no, takže tam zase tahal ty polštář, já říkám, nech to tam, já tam odletím, já říkám, no tak to odletím, tak to zmokne, to uschne, to je naven všechno, tak si jako proto to mám naven, abych se s tím nemusela vysírat, odsírat, že jo, a toto a tamto, no tak to uklidě, to by mě zajímalo, jako kam to tam dál v tom domečku, protože tam to prostě není na co položit, jako jo. To je další věc, že se musím na ten domeček trošku vrhnout, tam jsou, abych to tam... Ono tam jakoby nic není teoreticky, jo. A říkala jsem si, děvčata, dneska je sice krásně teplo, ale je tam furt vichr a já prostě nebudu, myslela jsem si, že bych šla jako na zahrádku, ale já prostě nebudu ve vichru na zahrádce, mě prostě fakt je z toho vichru špatně. Takže jak jsem vám psala už ráno do krásného příspěvku z fotografií od Páji, že... tak jsem, že bychom šli do dílny. Ráno, jak jsem tam tu šatnu, tak jsem si tam připravila nějaký pásky, který potřebuju jako zase udělat za přepínací, víte co, dám tam čudl. Tady taky řádilo, no asi 20 minut, pak klid. No, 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 u nás taky 15 minut, někde víte, déšť a pak klid. Jo, to u nás taky, no, já jsem právě si říkala, že co z toho jako bude, protože všude hlásili extrémní počasí a jakože pomalu se nesmí vyjet v autě, nebo já nevím, jo, prostě kdo ví co. Tak jsem říkala, je ješkovi zraky, no bohle, že co se děje, no nic se nedělo, tak dobře. Jo, jeden polštářek jsem, ten malý fialový polštářek jsem vylovala z bazénu, tak jsem ho dala jako to. Horší je, děvčata, že ten náš úžasný bazénář, kterýho já prostě furt jako to, tak já nevím, proč prostě najednou neodpovídá na SMSky, nebere telefon, už dva dny, to ne, vůbec jako nechápu, jo. A psala jsem mu, že prostě nám došel chlor a že nám to někde teče, že mám jako rybníček v dílně, protože do dílny mi teče voda. Nic. Vůbec nevím, jako to není úplně... Právě proto ho mám i ráda, že on je takový seriózní a to. Tomu není úplně podobný, jako jo. Včera už vždycky vymýšlel, že je určitě někde v nemocnici nebo něco. A říkám, ježišmarja, no to ani nesranduj. Protože, a tohle to je jako... super je mít nějakého fakt jako takovýhle machra. Ale když ten machr prostě potom jako takhle vypadne a není to jako firma, že jo, která by se postarala, nebo to, tak to je pak jako na hovno. A já jsem mu ale vždycky říkala, dejte mi ještě číslo na někoho, jako co kdyby třeba jako jste nemohl, nebo tak, jako dejte mi číslo na někoho, ať mu můžu zavolat. A to, a ne, nikdo jiný není. A já říkám, ale no tak to je ale blbý zase, jako, že jo, protože já jako... někdo jiný není, tak když mi dojde chlor, tak a vy nejde, jako se ne to, tak co mám jako dělat? Že mám někde vlítnout, já nevím, že mám postavit doma chemičku a vyrobit se, nebo já nevím. No. U nás skoro hodinu věci lítaly ze zahrady, zlomily se na maliníky, vypadla elektřina na 2 hodiny. Fakt, tak to jste to měli hustý teda. Vrhněte se s námi na domeček. No, v domečku jako není co, no, a navíc tam prostě jako zase teče voda, tam prostě jako je nějaká taky armatura, tam kape voda. Tak já už jsem si to i ťukala, jo, furt tu vodu, já jsem ta ryba, tak já si potřebuji furt jako plavat v vodě, nebo co, já už jsem si to i ťukala. Furt někde něco jako řešíme s vodou, to je úplně na hlavu. Jo, jak jsem přemýšlela, že už si teď nebudu asi dělat žádný make-up, jo, protože... Jo, to jsem ještě nedořekla s těma vlasama. No, protože vlastně teďko jako bazén, že jo, tak já si nebudu vytvářet, to já si na léto nedělám žádný make-up, já se prostě jenom jako natřu a já udělám si jako černý oko, to je jasný, ale jinak jako moc nic nedělám, protože skáču po hlavě do bazénu. A to je to, jak jsem nedopověděla to mytí té hlavy, že asi už nebudu chodit jako ke kadeřnici si nechávat mýt hlavu, protože jinak to stejně nosím furt jako, ale dobře, v zimě to je něco jiného, jo. Ale já potom mám jako takový, že je mi líto skočit do toho bazénu po hlavě. A když tam neskočím po hlavě, tak mě to prostě nebaví.
Zase to mám zabazené, když tam neskočím po hlavě. Když tam plave jak babička. Je takhle plave páje jako babička. Ona vlastně neplave. Ale kdyby plavala, tak asi bude plavat jako babička, protože samozřejmě, aby si neporušila vlasovou strukturu, protože víš, jak bych vypadala. Ona vždycky řekne, víš, jak bych vypadala. Já, no vím, asi jako ty s mokrýma vlasama, ne? Jak bys jinak mohla vypadat. Furt stejně, akorát měl mokrý vlasy. To je strašný drama. Prostě představ si, jako kdyby se to někdo ve vesnici dověděl, že jsi tady s mokrýma vlasama. Ježišmarja. Jo, a ještě mě hrozně ráno hned pobavila Iva. Jak jsem vám tam dala ten outfit, jo, teďko. To je ten, jak fotila pája, krásně to vyfotila. Tak mě hrozně pobavila Iva, která konstatovala, že no ale v tom ve vesnici nechodíte, to by báby padaly z okem, jo. To mě hrozně pobavilo, protože jsem si říkala, že Iva má asi nějakou představu, že mám doma, jako, že jo, já mám ty sekce, jako tady mám košile, tady mám trika, tady mám toto, saka, tady mám svetry. A Pája a Ivča z Brna má asi představu, že mám ještě sekci, v čem půjdu po vesnici, jo. Jako ve smyslu tak. A teď půjdu po vesnici, tak se vezmu tohle. Ivčo, sorry, nemám. Ivčo, sorry, chodím prostě v tomhle i po vesnici. A nikdo zatím z okna nevypad, teda musím říct, jako jo. Nikdo z okna zatím nevypad, takže jako dobrý, vypadá to, že jako to je v pohodě. Nikdo z okna nevypad zatím, nebo možná jestli vypad, tak jsem ho neviděla. Holky, teď tady beru tuhle tlustou linku, to je ta stejná, co si patlám tu šílenou černou, ale... Ale je to tmavě fialová, jo, proto tu jsem si koupila právě proto, abych jako když tak měla linku takovou, která nebude tak harsh, jako která nebude taková ostrá. Tak ji zkusím, samozřejmě za chvíli vyšílim, že není dost ostrá, že není dost černá, ale to nevadí, zkusit ji můžeme. Jo, to vlastně jednou jsem, taky můj spolužák myslím nějaký barbecue a ať přijdu v Praze, a tak jsem přišla a byla jsem oblečená jako na barbecue a nějak se tam jako to, že proč jsem takhle oblečená, když jdu na barbecue a já jsem řekla, no to je oblečení na barbecue a někdo řekl něco ve smyslu, jako aha, já v tom chodím do kanceláře nebo něco, ne, něco jako ve smyslu a já jsem jako říkala, no tak já nevím, tak já doma jako nemám nic, tohle je prostě pro mě jako na barbecue taková pohodička a já říkám, a já nemám nic takového, co bych jako vyhrabala z popelnic, nebo abych si to kvůli vám oblikla, abyste byli jako spokojený, že tohle je jako na barbecue. A říkám, já nemám nic takového popelnicového úplně doma, no. Tak jako příště si teda asi vyhrabnu někde nějakou popelnici, abych mohla přijít někam na barbecue a asi teda jako vypadalo, že jdu na barbecue, protože já jsem si připadala, že jdu na barbecue. A proč bych jako měla na barbecue chodit jako jinam, že jo? To třeba Jošík, ten jako až mu kolikrát říkám, ty jdeš takhle, že si bere jako to svoje nejlepší, on no. My jako jdeme k mumu na zahradu dělat a on jede prostě jako když jedeme do Prahy. A já, ty jdeš takhle, on se jako tam převlíkne, to jedeme jako autem, 20 km autem, tak on se převlíkne, no, to jako, on je brutál stěsta, to já ne, to já třeba jedu jako prostě v holinách a to jako, že ale jedeme na zahradu. To on ne, to je jako, on je brutální stylista, jo, děvčata, to on se takhle jako vystyluje jako hned, vždycky mu to sluší. No, tak dneska se mě to docela jako zalíbilo, ty očiska. Ta kombinace jako to tý tmavě fialový linky s tou černou, akorát nevím jako proč už se mi teďko jako rozpí pod tím okem. Takže ještě psala Míša, že včera to bylo jak z hororu, telefonát, že umřela partnerova babička, v tom začala vychrvenku. Partnerova babička, Michála bude někde od Plzně, protože takhle divně mluví tam partnerova babička. Tak to mě mrzí, no, že umřela partnerova babička. Já se z toho dělám jako srandu z toho toho, ale samozřejmě to je mi líto, no to je vždycky smutný, babičky jsou většinou hodný. Na rozdíl od matek, oni si to ty babičky jako kompenzujou, ty krkolomí přešlapy, co nadělali na svých dětech, tak babičky to vždycky dohání na těch vnoučatech, takže většinou jsou hodný.
Takže jako každé babičky je škoda, to mě fakt mrzí. Nedělám si z toho srandu, to vůbec ne. Tak vážně, jo, abyste si nemysleli, že jste ne. To fakt, to mě samozřejmě mrzí a je mi to líto. A pak začal ten výchat, no to fakt je jak z hororu. Ještě, no, to fakt jako. Ale aspoň to si budete určitě pamatovat. Teď jsem, děvčata, tu včerejší rtěnku, tuhle tu úžasňačku, tak jsem si říkala, že ji zkusíme jako bez linky, protože ona je vlastně, že jo, ona je vlastně jako tuška. Já mám pracovní tepláky a trička a to pak beru i do lesa nebo k ohni, ale jen v rodinném kruhu, jinak bych si to nevzala. No já tepláky, jako co si jako pod tím mám představit jako tepláky? No, blbě se s tím pracuje, jak je to tlustý. To je zajímavý, protože já jsem jim měla... Jo, Petruško, kde jste? Včera jsem nedostala žádný, jako co jste kde vyhledala. Já čekala, že to přijde třeba jako do půl hodiny. Ty výsledky toho googlení. Holky, bez té tušky okolo bych řekla, že je to hrozně světlý, že to je takový na prd. Že jo? Že teď, když tam dám tu tušku, to je takový blep. Teď, když tam dám tu tušku, já bych tam chtěla zkusit dát tu esencku, protože tam tu nevím, jestli ještě kdy seženeme. A esencka teďko je jako kmání, že jo? Tady se nám to nějak nepotkalo. No, budu to muset nějak hodně jako rozblendit. Jo, a ještě jinak včera, děvčata, teda, nakonec teda to jsem se večer 7 nebo v kolik, nebo v 8 dověděla, že teda jako data z počítače jsou zachráněný. A asi v pondělí dostanu počítač. Když si pro něj dojedu, nebo když se spájou nějak sejdeme. Doufám, že to počítám s tím, že to bude stát těch 1500, víc za to nehodlám dávat a ještě bych ráda jako věděla, teda jako, co teda bylo špatně, když jsem tam tomu pánovi zaplatila 2400 nebo kolik jako za to, aby mi ten počítač dal dohromady a vlastně mě ho rozhasil, takže počítač musel ještě jako do toho, tak jenom by mě zajímalo, jestli teda jako kde byla chyba, jo, samozřejmě neříkám, že to je jeho chyba, ale, jak říkám, moc se mi nelíbil ten přístup, jako, no, tak jsem vám to jako rozvrtal, víc nevím, a jděte si s tím do servisu a chudák pája s tím jela až někam do Pardubic nebo co. A hlavně jsem to dělala, že kvůli té práci, co máme s pájou, protože jinak bych do toho nevrtala a byl by klid. Nic by se takového nedělalo. Takže to budeme muset dát do nákladů firemních. Já se nebudu furt všechno akorát platit a o to. No. Tak, teď bych mohla teda si ukázat nějaký bazárek, který stejně jako nefunguje. Nebudu já ty černý džíny jako nebudu dávat ven, že to jsou luxusní černý džíny, moje nejlepší dvoje. Dvoje jsou fakt úplně jako moje top nejlepší, to já nevím, jestli vůbec mám jít ven, protože tam zase je to sluníčko. A abych jako dávala na bazárek něco, co si nikdo nekoupí a pak si vybíral každý jenom to jako nejlepší, tak na to se taky můžu vyprdnout. Tak to musíme trošku jako to. Vždycky, když se něco prodá, tam dám zase něco dalšího.
Tam budete napjatý. Ale ty jsou skvělý ty džiny. Jedny jsou černý s dírama, fakt jako boží. A jedny jsou černý, úplně super nadkotník. Ježišmarja, úplně špicový. No, tak, nikdo už nemluví. Jo, tady je takový, Sidio Sandy znáte na YouTube kanál Oni. To je mladý klučina, líčí se krásně, natáčí videa o kosmetice a je vtipný takový český Jeffrey Star trochu. Nevím, jestli to je takový jeden klučina, kterýho jsem jednou viděla. A pak je takový jeden klučina, který, ale ten se asi nelíčí. Ten mluví o nějakých jako zdravotních věcech a tak. Tak na toho jsem se párkrát koukala. Nějaký, ježišmarja, léčitel nebo něco takového. A možná jsem tady toho onyho viděla, ale asi byl jako vtipný, ale asi ne, takže by mě úplně jako, že bych se asi k němu vracala. Já říkám, holky, já fakt moc jako v Čechách na nic nekoukám. A na ty líčící videa vůbec nekoukám, já prostě když tak studuju. No, já věnuju ten čas studiu. To je zajímavý, takhle nemám kruhy pod očima, takhle mám hrozný kruhy pod očima, kruhy ještě horší kruhy. Vidíte, jak se dělá to světlo? Oči mají každé stejnou barvu, sláva Bohu. Taky to není marný to udělat jako takhle, že nejdřív dát tu rtěnku a pak tu tušku, ale ono to nejde ze všem, protože některé ty tušky nebo tak ty rtěnky pak se propíjejí těma tuškama a některé tušky to neudrží. Jsem od Plzně tady v rychlosti. Nepíšu tak inteligentní zprávy jako na IT. No to je v pohodě, tady jsou, jo, ranhojič, jo, jo, jo. Tady jsou normálně jako při ty nářečí a tak. Ale nevyzní to jako třeba, když jsme živě. Ale když to napíšete jako bráchovo, tak to vím prostě už, že to je od Plzně. Protože jsem to slyšela poprvé, ta kamarádka něco říká. No, manželovo táta a já. Co? Jsem myslela, cože? Co to jako je manželovo táta? Jo, manželův táta, jo, aha. Já, nebo bráchovo dcera a já. Ty vole, co to je? Co to má jako znamenat bráchovo dcera? No, tak to už vím, že to je odpozně. Tak, děvčata, ahoj. Když tak se sejdeme v dílně, anebo v té šatně, mám zabaleno pro Petrušku, mám zabalený Stefanel a tu bundu ze Zary Koženkovou. Pak tam mám holky, kdybyste byl někdo ujetej na ponožky. Tak já mám obrovskou jako sbírku ponožek, všelijaký síťovaný, díratý, takový zajímavý. A ty jsem taky probrala a udělala jsem krabici ponožek. Kdyby někdo z tebe byl takovej jako úchyl jako já. Tak čau zatím.